Ahoj, máte party, na kterou se chystáte? Tak jdem rovnou na to. První krok, primer. Hezky ho rovnoměrně rozprostřete po celém víčku. A nezapomeňte i na to spodní, tam budeme dneska stíny také nanášet. I am free. I am freedom. All my thoughts are my own. Seeds of knowing were planted. Druhý krok. Oční důlek. Chceme ho vytvarovat a prohloubit. A k tomu nejlépe poslouží tmavě hnědé matné stíny. S chlupatým štětcem je naneste do očního důlku. Dělík mezi nadočnicovým obloukem, normálně řečeno tou kostí pod obočím, a oční bulvou. To je to místo. Štětec udělá všechnu práci změkčování přechodů za vás. Je nepotřeba trošku trpělivosti. Freedom is singing like a bird. Zvýraznění místa pod obočím. Raději ale použijte matný stín. Hezky dostratí tu tmavou a lehce zvýrazní obočí a udělá tak pohled vlídnější. Za čtvrté. Víčko a mega třpitivý stín. Vemte to nejtřpitivější, co doma máte. A pokud je vše málo, tak se nebojte sáhnout po třpitkách. Stín naneste až po tu tmavě hnědou v očním důlku. Ta nám udává, kam až se třpitkama můžeme. Takhle to nepřeženeme a třpitky budou vážně na pohyblivém víčku a budou jen problikávat při mrkání. Zkrátka líčení nebude takhle moc, protože matná v očním důlku vypadá stále ještě poměrně přirozeně. Kroku s líčením trošku zatočíme. Buď můžete použít stejné třpitivé stíny jako na víčko, a nebo si můžete s líčením trošku pohrát. Já začnu modrou tuškou, která nejenže přidá do líčení něco lehce netradičního, ale hlavně podpoří intenzitu stínu, které na ní budeme později nanášet. Já krom blankitně modré dopředu nanesu mezi řasy trošku tmavě modré a tmavě fialové. Ale vy klidně nechte linku 100% modrou. Záleží na vkusu a třeba klidně i na outfitu. I am free. I am freedom. All my thoughts are my own. Seeds of knowing. Šestka, vnitřní koutky. A vy moc dobře víte proč. Tmavé líčení to umí zkrátka krásně probudit. Sedmička? No prostě řasenka, nic složitýho, ne? Osmým krokem je make-up. Míchám dohromady dva, protože jeden je lehonký a druhý zase moc krycí a vysušující. Dohromady tvoří dokonalý mix, ideální pro dnešní party. Takhle se dává s bohem hledání dokonalého make-upu. Prostě si ho namícháte. She's the borderless universe. He hibernates within. Freedom is ringing. Proč dělám pleť až po očích? Protože při práci s tmavými stíny můžou ty potvory popadat na tvář a udělat monokl. Takhle můžete popadaný prášek odlíčit, aniž byste si zničili make-up.
to už jsme u devítky? OK, takže hurá na korektor. Pryč s kruhama pod očima. Sound of my truth. A ne, morfujeme s pudrem. Chceme snad, aby naše dílo vydrželo celou noc. No a pudr make-up hezky uzamkne na místě. S jedenáctkou vrátíme do hry trošku toho letního opálení. A ubereme si v obličeji nějaké to kýlíčko konturováním. Kéž by to takhle vážně fungovalo. Dvanáctým krokem je jemná tvářenka se třpitem. Tahle je perfektní, jen moc nebarví, takže nejlépe se nanáší tímhle divným způsobem. No co, vždycky si musíte umět poradit. A končíme možná pro někoho nešťastnou třináctkou v podobě rtěnky. Nebo lesku, to už je jedno, na co máte chuť? A máme hotovo, ready vyrazit na nějakou tu party, co vy na to?